Budova radnice byla postavena v pozdním klasicistním stylu kolem roku 1845 na místě staršího objektu. Jedná se o patrovou stavbu, která je zakončena valbovou střechou, na níž je umístěna výrazná osmiboká věžička. Ta byla v roce 1884 osazena hodinami. Věžní hodiny na Božím daru jsou signovány Josefem Collartem. Mají jednu z prvních konstrukcí od Collarta. Klasická novější konstrukce vypadá úplně jinak. Závěrková kola mají zezadu a natahovací hřídele vepředu. Collartovy stroje se převážně nachází na Karlovarsku, protože je vyráběl v Kraslicích. Věžní hodiny jsou poháněny 3 klesajícími závažími navinutých na bubnech, levý pohání bití celých hodin, pravý bití čtvrtích a prostřední pohání chod stroje. Vedle levé vzduchové brzdy je závěrkové kolo, které určuje počet bití celých hodin. Hodinový stroj je přístupný veřejnosti v úředních hodinách na radnici. Kompletní restaurování stroje proběhlo v roce 2009. Tyto hodiny mají zajímavé řešení kotvy přímo na kyvadle. Jestli se vám video líbilo, dejte like a odběr.